To je věta, kterou začíná upoutávka na kávu o 4:00. Můžete jíst maso, které není maso. Sám jsem zvědav. Dnes se už na trhu nabízí totiž celá řada různých rostlinných alternativ masa. Jaké jsou nejčastější, z čeho se vyrábějí, jakou výživnou hodnotu mají, jak chutnají, no a co z nich uděláme, jestli třeba i klasický guláš. No, poslechněme si to už dnes odpoledne, to je totiž